věci, což asi znáte, ale já jsem chtěl trošku víc rozvést některé věci, které možná neznáte, protože jste třeba nezkoumali všechny zdroje a tak dále. A navíc, protože jsem se setkal s jistou kritikou, s jistým odmítáním a taky scháním další lidi, co by se zapojili do projektu. Co je to CryptoParty? CryptoParty je klasický komunitní fenomén, čili neziskový, open, dělaný čistě dobrovolníky, to všichni znáte. Je to snaha šířit informace široké veřejnosti, to ještě budu hodněkrát zdůrazňovat, důležité je to široké veřejnosti. A je to v jistém smyslu reakce na nějaký kyberkonflikty a další věci, co jsme měli v posledních 2 letech, dejme tomu, když ať to bylo i Anonymous nebo cokoliv dalšího, protože že jo, se ukázalo, že zaprvé je spousta amatérů, kteří se snaží dělat věci, které už asi by neměli zkoušet, když jsou takový amatéři, a na druhou stranu se ukázalo, že je spousta hodně kvalitních lidí, kteří sice dělají dobré věci, ale stejně jim to nepomohlo a tak dále, takže tam je to taková trochu reakce na to, na ten entuziasmus toho skočit do rozbouřeného moře a čekat, co se stane, možná není úplně to nejchytřejší. A občas je lepší začít plavat na mělčině, po případě znát aspoň základy. Jinak celkově ten fenomén vznikl v Austrálii, pak z velké míry se utvářel v Německu, převážně v Berlíně, kde se vytvářel CryptoParty Handbook, který bude zmíněn. A co je teda náplní? Důležité je, že ta cílová skupina je široká veřejnost. Opravdu jde o to lidi pomocí workshopů a přednášek naučit základy jakési kybernetické ochrany svých dat, což třeba už se souvisí s data retention, což jsme měli teď. Takže ochrany svých dat, ochrany svého soukromí a po případě i cokoliv s tím souvisejícího. No, protože všichni víme, že uživatelé mají rádi jednoduchá hesla, nešifrovaná data, rádi data předávají do cloudů, společnostem a tak dále. A on to není asi dlouhodobě úplně pozitivní jev. No, protože samozřejmě my si můžeme říkat, nás se to netýká, my jsme inteligentní, umíme se vyhnout, nepoužíváme cloudy, o kterých nevíme, jak fungují, k čemu jsou a tak dále, ale ono to tak jednoduché není, protože když dají všichni ve vašem okolí data, tak vlastně jsou i data o vás. Jednoduchý. Viděli jsme zase na příkladu minulého talku, když jsme viděli ty odchozí hovory, případně příchozí ty druhý čísla, že jo. No, takže když by zažádalo takhle dost lidí z nějakého okruhu, tak by se dalo téměř sestavit aspoň to, kdy s váma bylo voláno a tak dále, že jo. Takže ono je dobrý, aby se lidi naučili aspoň základ bezpečnosti, stejně jako kdekoliv jinde, když lidé spolu musí žít, tak spolu musí nějak spolupracovat a bylo by dobré, aby to nebylo rozházené do úplných extrémů. A samozřejmě, jelikož je to komunitní otevřený projekt, tak je velkou součástí diskuze, materiály, články, blogy, blablabla, asi všichni víme. Party, socializace, tak to už je jasný z názvu. To je naše nejoblíbenější část. Takže to je taková ta základní náplň, takže naučit základy ochrany soukromí, možná by to i mohlo být širokou veřejnost. A teď pražská CryptoParty, kterou jsem víceméně založil já, což teda není tak úplně pravda, protože mě k tomu už půl roku, téměř od vzniku, což je asi 3/4 roku, dokopával Adam Skořepa a se mnou spolupracoval Karel Bílek, pak se přidal Jakub a to je současně to hlavní složení, co teď přednášíme v aktuálním cyklu přednášek. My v Praze vedeme jednoduché opravdu přednášky pro širokou veřejnost, začali jsme základy, úplnými základy od nastavení prohlížeče,
síla hesel, ale pak jsme samozřejmě postoupili dál, třeba OTR, co jsme tam měli, pak jsme vyprávěli o packet inspection, steganography a dalších už trochu zajímavějších tématech. Ale co bylo důležité, opravdu to bylo tak, že když tam přišli lidi, kteří tak nějak mají Windows, umí asi tak zapnout, tak si třeba odcházeli a opravdu uměli zapnout OTR při své komunikaci třeba i přes Facebook. OTR se dá nastavit třeba na Facebook, na Jabru, který funguje na Facebooku. Dokonce Facebook s tím spolupracuje líp než Google. A to je ten náš cíl, aspoň takového základního světa. Provozujeme to, nebo zatím ty přednášky děláme v Crossklubu, protože jsme tam měli jistý kontakt a zároveň je tam zaběhnutý cyklus přednášek, kam opravdu chodí lidi zvenku, chodí tam náhodní lidé, kteří se opravdu zaposlouchají, poslechnou si, vyzkoušejí a přerušejí. Z těch dalších aktivit jsme začali překládat CryptoParty Handbook, což je moc pěkná kniha, čtivá, velmi simple English, která má 400 stránek, my ji překládáme na pluginu, který jsme vyvinuli, nebo Nextcost vyvinul pro DokuWiki, už je přeložená asi polovina, což zase ten překlad je přesně to cílení na tu širokou veřejnost, protože známe to, když lidi třeba umí anglicky, tak něco jiného je technická angličtina, než nějaká obecná. Něco jiného je, jak jsme si jistí, když si celý život říkáme, já se budem počítače a mají si tam něco přeložit, tak i když by to za normální okolností přeložil v pohodě, tak teď si říká, já se budem počítače, já to radši dělat nebudu a podobně. Tak to se snažíme právě rozvrátit ucelenou příručkou, která bude i v češtině a dostupná samozřejmě v rozumných formátech. A snažíme se zaznamenávat naše přednášky, což mi se nám úplně nedaří, jsem se ještě dostanu. Dole máte odkaz na nějaký YouTube playlist, kde je pár přednášek. Takhle. Co je třeba na tom vylepšit? To je asi ta nejzajímavější třeba část pro vás. Samozřejmě projev, to je vždycky potřeba vylepšit. Materiály, tak těch nikdy není dost. Záznamy nám drhnou záznamy, protože já to vždycky zapomenu dohodnout, protože dělám milion věcí. A jo, no tak jsem už mám sice hotový, ale ještě jsem ho nenahrál na server, tak dobrý. Ale co je třeba dál vylepšit, je to zázemí těch lidí, co se tím budou zabývat. Což třeba doufám, že se tady někdo další chytne, protože opravdu pro nikoho z nás asi nejtěžký si připravit, to je otázka pár minut a může to být pak dál pro někoho zajímavý a tak. A to už nebude? Konec. Co teď plánujeme konkrétně, tak s Jakubem teď budeme dělat občanské sdružení na to, které to zastřeší. A teď otázky, co jsou obecní i tady do diskuze, je, jak s tím dál naložit. Já jsem zastánce toho pojetí pro širokou veřejnost, ale ozývali se, že vlastně udělat nějaký odbornější cyklus, což je v Dromabu taky založený projekt, který je plánovaný. Jsem dneska správně koukal na wiki o kryptografii, kryptoanalýze a tak dále. Takže když tak mě opravte, jestli něco už probíhá. Což... Myslím, že tam byl jeden konkrétní workshop ohledom kryptografických proteinů, které se odehrávaly. Jo, no, ale prostě byly ohlasy na to podrobně si rozebírat třeba bezpečnost, jak třeba Toru, tak bezpečnost různých šifér, jejich prolamování a tak dále, což už je záležitost spíš sem. Což je samozřejmě super, dobrý, ale už to vyžaduje trochu větší nároky a na druhou stranu je to něco, co se třeba běžně učí, dělá na školách. Nebo aspoň ten základní, ta teoretická část, rozebrání algoritmů, podrobný důkazy a tak dále. A proto to nevidím jako tak důležitý. Na rozdíl od toho, co
prostě common obyvatelstvo neumí, a to je zabezpečit si, použít silné heslo svého účtu a vědět proč. Což samozřejmě ty přednášky jsou ucelený, takže já se třeba zabývám legislativou, protože je spousta států, že, kde je šifrování komplikovaný, zakázaný nebo efektivně znemožněný. A můžete mít jednoduše problém se šifrovaným diskem, třeba Spojené státy, že jo? A takže to je tak. Čili tím já bych to zakončil, tohle bylo opravdu jenom krátké představení, kde jsem chtěl vysvětlit, jak jsme to pojali, o čem to je, předpokládám, že vy základy víte, přečtěte si Crypto Handbook, je to fakt hezký čtení před spaním a to je vše, takže... Mám dotaz. Tak, dotazy? Snad není tajemstvím tvoje napojení na pirátskou stranu. Chtěl jsem se zeptat, proč zakládáte to OSK a není to v rámci pirátské strany, je to proto, že nechcete do toho dát politiku, nebo naopak, že pirátská strana takové věci nechce dělat? Pirátská strana funguje hodně decentralizovaně, takže my jsme to založili sice jako 3 ze zakladatelů jsou vlastně v pirátské straně, ale nemáme s tím jako asi žádný problém to dál sdílet, předat. Pokud se to děje, pirátská strana ráda outsourcuje, ale jakoby my si nějak neuzurpujeme z pohledu pirátů nějaký právě monopoly, právo na něco, ty komunitní projekty, stejně jako jsme si neuzurpovali spoustu dalších projektů, které jsme dělali téměř výhradně my, nebo aspoň naši lidi. A jsme je nedělali úplně oficiálně, ty projekty některý, takže tak. A mě to napadlo, že už musíte nějaký to účetnictví potom řešit nějaké věci zbytečné. No, což je samozřejmě další věc, kdyby se třeba chtěli dělat nějaký trochu důstojnější cyklus, tak třeba s lepšíma prostorama, lepším záznamem a tak dále, širší posluchárnou, klidnější a tak dále, tak už to asi bude vyžadovat třeba finance a to je pak otázka, jak by se s tím vypořádalo sdružení, protože na druhou stranu třeba Piráti mají dneska docela prostředky na financování podobných akcí. Sám jsem se to postaral. Takže nějaké další otázky, po případě konkrétně tady názory k té diskuzi, nebo vaše postřehy, nebo naopak nesouhlasy, kritika. Já prosím tě, když jste říkali, dělat ty přednášky? V Krosu, to je nádraží Holešovic, tady klub. Alternativní, je tam spousta hluku, piva a tak. Ale důležité je, že je to party, že jo? Mají Wi-Fi? Mají Wi-Fi, no. Ale prostě opravdu tam jde o to, prostě když jsme se dohodli a dělali jsme to tady, tak sem asi moc lidí nepřijde, většina lidí se sem bude bát. Znáte to? Ne, jako ty z té cílové skupiny a vám asi nemusím vysvětlovat. Vy všechny chyby bezpečnosti, které děláte zcela vědomě a jste na to hrdí, stejně jako já. Takže to nevím, jestli prostě splnil účel, lepší je trochu za těma lidma občas dojít a proto to tak děláme, nicméně už určitě plánujeme další cyklus, kde to pojedeme od začátku. Já si spravím moje prezentace, já jsem měl většinu těch přednášek, jsou dostupné na GitHubu, takže nebojte se pull requestovat, ať s tím nemám dost práce. Ale tak samozřejmě jsou tam spousta stylistických, dramatických, faktických a faktických ne, faktických jsou tam spíš zjednodušení, takže kdybyste někdo měli inteligentní způsob, jak to vysvětlit, protože samozřejmě může tam být nějaká odbornější část, ale ty přednášky úplně odborné by měly být zatím asi odděleny. Takže je to takhle otevřený a přístupný, rozhodně se přijďte podívat, protože kdyby někdo si chtěl vzít přednášku příští, tak bych taky uvítal. Piráti rádi outsourcují. Dokonce jsem už vymyslel pro někoho téma. Já bych rád příště měl anonymizaci, takže nějaký základní povídání o anonymizérech z internetu a pak VPNky. Takže třeba nějakou free VPNku a její nastavení nějakým uživatelsky přívětivým Linuxu. Jo. Používám tam ze zásady Linux, aby to bylo volně dostupný, aby to bylo nějak rozumně nastavitelný a bezpečný a tak. Ale na druhou stranu se snažím nepoužívat nic nebo
byl bych rád, aby tam se objevovaly spíš takové common věci, jako Debian, Ubuntu, SUSE, Fedora, co jde opravdu nainstalovat lajkovi a on to používá. A ty věci, které se tam ukazují, aby fungovaly na úrovni, tady si v repozitáři kliknete a máte to. Což se mi zatím dařilo splňovat, po případě jsem uvažoval o některých věcích, že ještě napíšu nějaký šifr některých aplikací. Přednášku prosím po veřejnost začnu s kompilováním kernelu. Jsi aktuálně skončil. Právě to jsem se chtěl zeptat, když je to teda ta aktivita cílená na širokou veřejnost, tak široká veřejnost v principu vypadá tak, že internet to je to modrý Ečko. Tak samozřejmě musí to být veřejnost se základním zájmem o problematiku. Ale například se ukazuje, že velmi dobrý zájem je v různých anarchistických a podobných komunitách, které se trochu zajímají o své soukromí. Tak já nepředpokládám, že by nám tam začali chodit úplně opravdu ten sociologický vzorek, ale my se třeba bavíme o 20%, který je šance tím postihnout, že lidi, co už trochu vědomě s tím počítačem pracují, a zároveň si uvědomují, že tam nějaký ty data jsou vůbec. Že to, třeba nevnímají to jenom jako obrázky, ale jako třeba údaje o sobě, už pojem údaje. Opatrný s tou úvahou typu široká veřejnost. Já myslím širokou veřejnost v porovnání s tím, co by byla přednáška o kryptografii třeba tady. Že široká veřejnost, to jsou obce, které vám řeknou, já nic špatného nedělám, já se nemusím bát, že jo, a používají operační systém, kde v End User License Agreementu nepodepíšete používáním, že souhlasíte s tím, že se vám Microsoft bude hrabat bedně. Samozřejmě. Takže jako to je široká veřejnost, že? Takže já bych si byl velmi opatrný. Vysvětlit široké veřejnosti, že anonymní záložka v Chromu je úplně jako anonymní. A ještě navíc, jako jste tady použil myšlenku, on to podporuje Facebook, teď Facebook je v principu. Ale to tam samozřejmě v té přednášce bylo zmíněné, tady šlo o to, že OTR je koncová šifrování na straně klienta. To znamená, že vy použijete Facebook a bavíte se s někým, koho máte v přátelích na Facebooku, ale ten Facebook nečte ty vaše zprávy. Což je docela dobrý třeba případ, jak to naučit někoho, koho to víceméně moc nezajímá, ale tak přece jenom by byl radši, kdyby ten Facebook neměl všechny ty jeho zprávy uložené v čitelné podobě, takže si může stáhnout jednoduše Pidgina, nainstalovat na 2 kliknutí i s pluginem a jenom kliknout, zadat sdílení heslo nebo další tohle neudělám blondýnka, která si vybírá. Neudělá, ale měl jsem tam 3 lidi, který opravdu by to nenapadlo ze začátku a na konci mi opravdu se spadl čelstí, říkal, to je tak jednoduchý a je to bezpečný a tak dále a byli docela nadšený z toho, jak jednoduchý je třeba to OTR. Mě to třeba taky kdysi překvapilo, když jsem to začal používat, jak moc jednoduše dneska je OTR implementovat. Jak to Facebook to podporuje? On to nepodporuje. Ale ne, dobře, on to podporuje, on tam nezobrazí tu šifru, ale zobrazí tam šifrovaná zpráva. Hlášku, což je o něco příjemnější, než když se pak díváte na ty hordy RSS. To je otázka času, než to začnou zakazovat úplně, když už to umí detekovat. A tak detekovat, to je jasný. Když mají Google, nebo když je Translate, tak proč by to neměli detekce jazyka, tak proč by neměli RSAčko detekovat, nebo... Mimo jiný OTR jeden čas jsem musel z nějakého důvodu v něm používat OTR, který to přepisoval do normálního textu. Sice to samozřejmě nedávalo smysl, jasný. Což bylo třeba, že jo, což zase je další. Protože tam na tom kanálu bylo zakázané posílat cokoliv, co nedávalo aspoň trochu smysl. Neprošlo lexikální analýzu. Tam jednoduše používal nějaký kódování, který bylo založené na to, že každému slovník přijde nějaký číslo a tím prostě reprezentoval ty binární zašifrované data. Měl nějaký slovník na jedné straně, slovník na druhé straně. Protože tam prostě byla mezi tím detekce, to může být jenom text. Ale třeba Google vám opravdu vysype, když si budete posílat přes Gtol a pak vlezete na Google přes prohlížeč, tak on vám vysype to okno se spoustou hezkých znaků, kterých si všichni rádi počteme, že jo? A tak kvůli tomu, že to jako tak funguje. No jasný, ale tak
jako uživatelsky přívětivý to je, když to takhle napíše, aby to bylo jednoduchý, když to nebudou, ještě úplně super by bylo, kdyby třeba okna nekvíkaly, když by to neuměli zobrazit, když by neměli klíč, jo, a opravdu si pak člověk mohl říct, bavit se s někým, s kým se úplně normálně baví přes Facebook, protože se s ním nějak socializuje jednoduše, třeba protože ten druhý člověk je prostě méně technicky zdatný, ale vysvětlíš mu, nainstaloval jsem tě ten program, já se s tebou budu chtít bavit tajně, tady klikneš na jednu ikonku, že jo, to je jenom zelený jeden bazmek, jsem to ukazoval, říkal barvičky, jo, prostě přesně takhle jsem to říkal, ale ne, a prostě na konci to splnilo to, že ty lidi opravdu měli napsat si přes OTR šifrovaně, což považuji za docela úspěch a je to na netu, já jsem k tomu ještě udělal screencast a tak, takže to je takový to gro, které bych do toho já chtěl vnést, ale samozřejmě to je širší diskuze, takže tak. Nějaké další otázky nebo připomínky? Poznatky, návrhy na témata, i když jsem neříkal, co jsme přinášeli, tak to asi moc nemá cenu. Nebo někdo, kdo by si chtěl vzít příští, myslím do 16. No, tak asi si dostat jo, Tak jo, tak děkuji za pozornost.